Hello there, tady Herslord z Americe. To vyšel nám český trailer na příběhy Impéria, kdy nám vyjdou May the 4, neboli 4. května. A ano, nedělal jsem reakci na ten trailer, i když byl absolutně úžasný, už jsem ho dělal asi 30krát, ale pusme si ho v českém dubingu a pojďme si říct, co tam vůbec máme. Totalfilm.cz. Impéria. Před lety byl můj lid téměř zničen. Můj hněv ve mně vzbouzí sílu. A já tuto sílu chci nabídnout Impériu. Nabídku přijímám. Už 4. května. Právě ti tu nabízím příležitost, Baris. Ráda, že už nejsi Jedi. Tvá cesta je daná, Morgan Elsbeth. Jsem připravena svůj osud naplnit. Ten trailer prostě vypadá úžasně. Milost plodí jen porážku. Yeah. Ale já ti tu slabost pomohu překonat. Inquisitor. Utoč! Říkala jste, že pomůže věci změnit. Všechno má svou cenu. Ne! Můj svět v plamenech. Už když jsem byla dítě, nezastavíš, co jednou začalo. Když dnes prokážete, že jste toho úkolu hodní, můžete se k nám přidat. Nastal čas poznat vašeho nového mistra. Marok. Ať žije Imperium. Long live the Empire! Good, na tohle jsme se hlavně všichni těšili. Jako, čekal jsem, že se vyjde spíš druhá série Tales of the Jedi. Ale tohle ne. Hlavně my, scouty, já a spousty přátel, si myslíme, že to udělali, protože Acolyte je nejvíce nenáviděný Star Wars trailer. Což je za mě velká škoda, protože ta show bude boží a vyjde těsně pro příběh Imperia. Takže, na začátku máme samozřejmě nádherný přílet třech Imperial Star Destroyerů řady 2. Můžeme vidět zde podle generátoru štítu a nové velitelské věže. Admiral Thrawn za mladá přiletěl na planetu Typhon nebo nějak tak. Já nevím teď, jak se jmenuje přesně, z Mandaloriana Season 2, kde Din položil Grogua, bo Din letěl sem za Ahsokou Tano. A ta jim řekla, ať letějí na planetu Typhon. Takže zde máme Morgan Elsbeth, bohužel charakter, na který já se vůbec netěším na ty tři příběhy, co oni budou. B1 a B2 superdroidi na čistce na planetě Datomir z třetí série, nebo čtvrté série Clone Wars, to si většinou. Zajímavá, mladá Morgan, jakožto Night Sister. Zde to vypadá jako Datomir, ale nejsem si jistý, možná jako trochu to připomíná Datomir z Jedi Fallen Order, protože tam je hodně kamení. 4. května, neboli na May the Force, Baris of je čtvrtá sestra, pravděpodobně na Coruscantu, zde, to je site a planeta Inquisitoru. Ty buď ráda, že už nejsi Jedi. Tady jsme mohli vidět klony, speciální jednotky, který máme i v Bad Batch. Ale já myslím, že Baris drží právě na Coruscantu,
tady v ty obrovské věznici. Ale kde ten záběr je? Jak tam letějí ty gunshipy? Dost, Paris. Ty buď ráda, že už nejsi Jedi. Tvá cesta je daná, Mor. Někde tady prostě je scéna, jak letějí gunshipy nad Coruscant. Já pořád právě musím... ti tu nabízím přijít. No, tak já myslím, že to je v ty věznici, kde byla vězněna i Ahsoka. Jaký tam právě Barriss obvinila, že zničila chrám Jedi. Tady máme Barriss, Morgan a její srpy bojové, který jsou očarovaný. Opět Morgan, Grand Inquisitor, který v Clone Wars animaci vypadá úžasně. Milost plodí jen porážku. Daber z seriálu Obi-Wan. Strašně lidi se může posrat z toho, že Barriss ukápla kapka krve. Že to je prostě něco brutálního. Ano, krev ve Star Wars... tady to je ta scéna. Krev ve Star Wars, ano, málo kdy byla, ale za mě to není zas tak brutální. Říkala jste, že pomůže věci... Tady je ta zahrada, kde Ahsoka bojovala právě s Morgan. Generál Grievous vypadá absolutně boží. Je to ten model ze 7. série, ze začátku. Se zmítal v plamenech. A ten soundtrack je boží. Už když jsem byla dítě, nezastavíš, co jednou začalo. Já tady bude vidět, jo, tady. Je vidět jedna z schopnost cíly, která byla vidět málo kdy. A hlavně ji používala jedna postava. Galen Marek, Starkiller. A to je Force Repulse. Když dnes prokážete, že jste toho úkolu hodní, můžete se k nám přidat. Nastal čas po... Vader, ty detaily, boží. No. Podle jenom tohoto můžete vidět, že to bude husté. Jako ten obraz je nádherný, ten art. Venátory, Star Destroyer, Tron, Morgan, Marok, ten blbec z Tales of the Jedi. Tady je ta postava, která dělá ten Repulse a vypadá trošku jak The Emperor, ale to asi nebude on. Dobrá, takže já děkuju, že jste sledovali a my se vidíme u další produkce. Čau!